Zdravím, přátelé. Hned na začátek dalšího dílu dobrého čtení mám otázku. Hlídala vás někdy babička, když jste byli malí? Troufám si říct, že spousta z vás na mou úvodní otázku odpověděla kladně. No a v tom případě pro vás kniha Když má štěstí kliku bude znamenat něco jako výlet do dětství, no a dost možná vám některé situace probudí i vaše vlastní vzpomínky. Je rok 1968, žány malý kluk, je mu teprve 6 a tak si myslí, že léto stráví u babičky v Normandii. Jeho matka ho tam nechala a odjela a ani on, ani babička nevědí, že to není jen na léto, ale že ho prostě opustil. Na pořád. Nevěděla si rady sama se sebou na to i s malým synem, ale hlavně to užila po svobodě a životě bez starostí a bez následků. Ovšem tohle, to nikdo nečekal. Víc s babičkou, která byla zvyklá na své denní rituály i na svůj klid, není úplně lehké. Ale babi má velké srdce a zvědavý vnouček je pro ní tak trošku závan čerstvého vzduchu. Každý z nich je tak trošku v jiné životní fázi, pochopitelně. Ona už všechno zná a všechno viděla. On nezná nic a všemu se diví. Kromě babičky, která je vášnivá pletařka, může žánskou zkoumat i tetu a další příbuzné a jeho život tím získává úplně nový směr. Zatímco čekají, až se matka vrátí, mají se čím dál raději a budou i pro čtenáře zárukou léčivé dobré nálady a životního optimismu. Tenhle román, to je něco jako bublina šťastného dětství, která nikdy nepraskne. Tak jděte na www.knihcentrum.cz a zjistěte, jaké to je, když má štěstí kliku.